To lejte na jeden zátah, já vám řeknu, položte si to klidně. Jestli chcete, já vám řeknu kolik. Lejte. Ať vám to neteče potom. Tak, tam dejte všechno. Tak. Položit, no. Teď se počká, třeba dejme tomu půl minutky. A... Ale je se káva, no? Ale je se potom přesně káva. Ale no, jestli je to tu vidět. A pak to kafe až. Aha. Jo, tam vlastně se to krásně jako rozdělí. Jak vám chutná káva? Chutná vám káva? Jo, to je dobře. Já jsem na to zvyklá, tak tohle, ale opravdu ano? Já jsem si chtěl zeptat, jestli existují nějaké kritéria, podle kterých by se člověk mohl řídit, jestli si koupit kvalitní zrnkovou kávu. Jako podle čeho? Podle jakých kritérií? Asi podle ceny. Ne, tak ono, je to jak s tím vínem, jo, jak tady říkala paní, máte různý, jak říkám, různý jako regiony, kde se vlastně ta káva... No, třeba jestli jsou nějaké regiony... Můžete lejt? Teď, jo, já chci i ty putíky kolem, já to časný. No, tak to ukážem. Já to potřebuji u sebe, já mi se... Jo, tak ta, nelejte tam potom všechno, tu kávu, nechte si tam v té konvice něco navíc. A středem, jo, normálně? Přesně tak. No, uvidíme, jak se to... To pomalu asi, ne? Jo, pomalinku, no, ale jo, je to dobrý. Mm-hmm. Je to fajn. To kombinovaný. No. Jo, je to krásný. Ale hodně nám klesá dolů. No, tak je něco špatně. No tak já jsem takhle blbě vyšlehaný, ne? Co? Asi bude, no. Ale nejde úplně důležitý. Ne, je to dobrý.